I see you, you see me. I'm as happy as a girl can be, oh. As a girl can be, oh. Ahoj, vítám vás u dalšího videa a tentokrát bych vás chtěla vzít sebou do Zambie. Tam jsem měla možnost se podívat díky organizaci Člověk v tísni. Ta pomáhá těm nejchudším lidem na vesnici v západní Zambii, kde řeší hlavně zemědělství a taky boj s podvýživou. Co vás bude určitě zajímat, tak jaký očkování jsem si před cestou dávala. Tak za prvý to byla žlutá zimnice, potom žloutenka, teďko nevím přesně který písmenko, ale to ta žloutenka na špinavý ruce a taky břišní tyfus. Přiletěli jsme do Lusaky, což je hlavní město Zambie, kde my jsme neplánovali být celých těch 10 dní, ale chtěli jsme tam přenocovat, protože jsme zase měli dlouhou cestu a hlavně dlouhá cesta nás druhý den čekala. Kde? To je avokádo? Je? Tak já to nikdy neviděla, jak to roste. Teď jsem se provdělá první den v Africe a jsme tady jenom kvůli tomu, že jsme cestovali přes 12 hodin a dneska budeme cestovat dalších 12 hodin, ale autobusem a bylo by to hodně náročný, takže jsme jeden den tady zůstali, protože tady jsou holky, které pracují právě pro Člověka v tísni a měli tady nějakou konferenci, takže byl v Lusace, ale normálně žiju v tom Mongu, kam my pojedeme, protože pak je to kousek do té, kousek asi hodinu do té vesnice, kde pomáhají. Tak tady klasicky na Čechy, hezký ovečáček. Jsem přivezla jako dárek, jo, to není, že bych se jako dávala stačí. Jen nepovídej. Takový McDrive na cestě tady, kde se dějí hranolky. Cestou jsme se stavili v takovém luxusním ubytovacím komplexu a holky říkaly, že tam mám možnost si dát poslední jako dobrý kafe. Takže jsem samozřejmě té možnosti využila. A hlavně jsem tady viděla první zvířata ve volné přírodě. Například slony, ale to jsem ještě netušila, že budu mít možnost vidět slony z daleko bližší vzdálenosti. Jsem tady přijela do Zambie, abych si dala Nespresso jako doma. A tady ježíš na tom stromě. Ježíš, no jo, dobrý den. Ježíš, oni nás sledujou úplně. Co tady chcete? No, ale prostě jde přes cestu. Po cestě si z okýnka můžete koupit plno věcí, tak já jsem ochutnala jejich místní banány a byly fakt mega dobrý. Protože vedle hlavy, tak právě jim tohle a je to moc dobrý. To je celá informace. To je fakt dobrý, ale. No a po 12 hodinách jízdy jsme konečně dorazili do naší cílové destinace, což je město Mongu. Tady budeme spáti v tomhle kontejneru v Mongu a se jdeme mrknout dovnitř. Tady je kuchyň. Yes. Tady budu spát. Tady je moskytéra. Tady budu spát. Tady mám skříň. Větrák. No tak to je pecka. Tak tady přiděláme moskytéru. 4 lidi. Proti komárům. Tak a tady do místní hospůdky na pivko. Je to v pořádku? Tak. A něco řekni. Je to angolský pivo, prosím vás. A je moc dobrý. To je celý. To je celá informace. Tohle je jeho africký cider savana. Tak tady se takhle u baru, prosím vás, vaří. Tady je grilovaný kuře. Tady jsou fazole a tady je ta kaše. Dnesný den, dneska je dost speciální den tady v Zambii, protože je národní den jako kostelů nebo náboženství, Nation Prayer Day, prostě se to jmenuje. No a my vyrážíme do místního kostela, takže jsem si vzala šaty dlouhý, dala jsem si dokonce řasenku. Jsem na to strašně zvědavá, prej to trvá 2 hodiny, tak snad vám tam něco natočím. Bude se tam zpívat, tancovat, dramatické scénky, bude to asi úplně jiný v našich kostelech, jinak vám tady můžu ukázat kámoše. Jsem si na to trošku zvykla, pavouka jsem tam taky nechala, jsem měla včera, ale tak co. Možná vám to ani jako kostel nepřipadá, ale takhle vypadají opravdu kostely na vesnicích a my když jsme tam ještě přišli, tak jsme se představovali, aby ty lidi věděli, kdo jsme, co tam budeme dělat a dělali jsme to vždycky, když jsme někam přijeli. Po skončení mše všichni vyšli před kostel a takhle se tam zdravili. Jejich typický pozdrav, což tam můžete vidět, je, že tlesknete, ukloníte se a podáte ruku. No a teď už se jdeme najíst, protože máme šílený hlad a potom vyrážíme k místnímu jezeru se podívat.
Cesty tady jsou teda dost šílený, protože všude je strašně písku a nedá se vůbec projet, takže to je spíše, když řídíte ve sněhu. Ale řekni, že... Dneska, no tak to můžeš říct. Dneska je v Zambii státní svátek. National Prayers Day, takže mají volno i naši kolegové z Člověka v tísni. Byli jsme v komplexu, kde byl nějaký bazén a jezero, ale já jsem po doporučení Terky nešla do vody, protože nemůžete vědět, co tam všechno je a když na to nejste zvyklí, tak z toho pak můžete mít pěkný problémy. Navíc jsem měla celou dobu paniku, že všude, kde je voda, tak jsou určitě krokodýly a že mě tam nikdo nedostane a musím být 10 metrů od vody. K večeři mi holky chtěly ukázat typický zambijský jídlo, což je šíma. Je to kaše z kukuřiční mouky, ke který vy si můžete dát fazole, cibuli, nějaký maso, když chcete. Jenomže samozřejmě ty nejchučí lidi tady jedí samostatnou šímu, takže se asi umíte představit, že to moc jako výživový asi úplně nebude. Tady je listí ze sladkých brambor, které se musí odebrat od stopek, což budu dělat teď, což mi zabere asi 3 hodiny. Tady je čajní skevič. Čínské zelí. Ano, ale zelené. Ne. Jinak teda musím říct, že ta šíma je to docela makačka, protože musíte neustále míchat. Je to asi jako když zaděláváte kynutý těsto krát 100 hůř. Já bych to úplně promíchala trošku jako po straně. No musím ještě posilovat, ale stejně jsme se na tom vystřídali jako 3 nebo 4 lidi, takže není to úplná prča. No a když už to má dobrou konzistenci, tak s tou pomocí talířku děláte takový obrovský noky. Já jsem celou dobu říkala, že mě to chutná jako takový velký rozvařený nok. To má nálož. Takže uděláte kuličku do toho důlek a tím se naberete ty přísady. Druhý den ráno jsme vyrazili do vesnic, kde Člověk v tísni pomáhá a naše první zastávka vedla do školy za dětma. Tamhle vzadu je stará škola a tady bude nová škola. A to je Zuzka. Za náma bude nová škola, na kterou jsme vybrali peníze skrz projekt Postavme školu v Africe od českých dárců, takže moc děkujem. Když jsou učitelé a ředitel. Tady děti píšou test. Tohle jsem nějak nedokázala určit, co by to mohlo být a nakonec jsem se dozvěděla, že to je školka. Měli jsme i možnost podívat se do tříd a zrovna tam byla hodina matematiky. Docela jsem se chytala. I když z začátku moc ne, ale pak jsem se chytla. Určitě si můžete všimnout, že děti mají uniformy, to je ještě tady od Britů, protože Zambie dřív byla britská kolonie. Je to taky jedna z podmínek, aby děti do té školy mohly chodit, ale oni o to víc si toho vážejí a navíc oni každý den chodí do té školy, třeba několik kilometrů. Co mi přišlo strašně hezký, tak si děti na náš příchod připravili děkovací projev a tenhle chlapeček to tam potom říkal. Musím se přiznat, že tady jsem měla poprvé na krajíčku a furt jsem se tam tak divně ošívala, protože mi to prostě bylo strašně líto, když jsem to srovnávala s dětma u nás. Ještě jak oni prostě nemají tu možnost, všichni chodí do té školy, jak se toho strašně váží, tak tam na mě docela padlo. Because they have the same variable, which is the x. They have the same variable. Jak čo prospěla bez v matematice? Jakoby pak už jsem se chytala, začátku jsem se trošku lekla, že to nebude umět a že mi řekne, ať to jdu předvíc. Ale dobrý. Byli jsme se taky podívat na pole, který je hned za školou a je tam kvůli tomu, aby ty děti měly co jíst k obědu a ke svačinám, když jsou ve škole. Jako podívejte se, you can say hi. Podívejte se, jaký rostom. Teď za mnou přibylo takový 2letý miločo, miločo už moc není, v takových špinavých tepláčkách a bosu v tom hejcu, to je v tom písku. To bylo hrozně líto a tak jako věšel se na mě a křičel makava, což je bílej člověk. Docela těžký se o to odprostit, protože na jednu stranu víte, že ty lidi tady prostě pomáhají a dělá se to nejvíc, co jde, ale jako na druhou stranu víte, že furt to není ten standard, co vy byste si prostě jakoby představovali, jak by ty děti prostě měly být. A mě ty děti jsou hrozně líto, já nevím proč. Tady máte ukázku zambijského záchodu, je to ve všech vesnicích úplně stejný a vždycky je tam prostě díra, která když už je plná, tak se to zase posune někam jinam. V další vesnici, kterou jsme navštívili, Člověk v tísni pomáhá maminkám s dětma, převážně jsou to teda samoživitelky. Učí je vařit výživnou stravu pro ty děti, aby netrpěly podvýživou, protože dost často maminky dávají dětem jenom tu šímu, což je úplně jako nic, protože máte jenom kukuřičnou mouku a vodu a já to vždycky přirovnávám k tomu, že to je jako kdybyste jedli tukový rohlíky. Najíte se, ale nic z toho nemáte.
Navíc děti, když mají špatnou výživu, tak se ani dobře nevyvíjejí, nevyvíjí se jim mozek, potom nechodí třeba do školy, nenajdou si dobrou práci, je to takový začarovaný kruh. Tady jsme ve vesnici Navinda, kde člověk v tísni spolu s maminkama a zdravotnickýma dobrovolníkama pomáhá zlepšovat výživu dětí. Takže s tím, co mají, co si sami vypěstují, my se učíme společně jako vařit výživnější jídla. Tady jsme připravovali jednoduchou kaši ze sladkých brambor, arašídy tam byly, kasuba tam byla, rybičky tam byly, různý listy, takže to bylo výživný a bylo to i docela dobrý. Tomuhle chlapečkovi očividně šmakuje. Tamhle ten si chilluje. Tak jaký máš první pocity? Je to dobrý. Tak? Tak já to jdu taky zkusit. Tak jdem na to. It's good. Taky jsme se tam bavili s pár maminkama, zjišťovali jsme, jak na tom jsou, jestli mají manžela, kolik mají dětí a můžu říct, že nejvíc mě asi zaskočilo, jak mladý maminky to jsou a kolik těch maminek nemá vůbec manžela. Určitě vás bude zajímat, proč mají maminky většinou mladý tolik dětí, tak za prvý tam lidi umírají dřív a za druhý je to určitě tradice a to, že tam nefunguje sociální systém. Pro tyhle lidi je sociální systém ne důchod jako u nás, ale to, že se o ně někdo postará a to někdo jsou ty děti. Poslední zastávkou toho dne bylo zdravotnické zařízení, i když se vám to asi na první pohled nebude zdát jako zdravotnické zařízení. Abych to upřesnila, tak je to zařízení, kde není tekoucí voda, není tam elektřina, je tam sestřička a potom dobrovolníci, dohromady tam bylo asi kolem 5-6 lidí. Nejhorší na tom je, že to zdravotnické zařízení je od vesnic třeba 10 hodin pěšky, takže si představte, že vám něco je, nebo jste těhotná a jdete 10 hodin pěšky. Pokud jste maminka a jdete rodit do zdravotnického zařízení, tak je normální, že s váma jde celá rodina, protože oni se o vás musí starat venku před tím zařízením a vaří vám tam a vlastně vyčkáváte třeba i měsíc na to, abyste porodili. Tady se pro zajímavost hází placenta. A teďka jsme ve zdravotnickém centru DOKA, ve kterém člověk tísně spolupracuje s místními dobrovolníky. V okolních komunitách zhruba jenom 50% polovina žen rodí ve zdravotnickém středisku a zbytek jich rodí doma. Tak my se právě snažíme spolupracovat s místníma sestřičkama a dobrovolníkama na tom, aby ženy se, aby mohly rodit v tady v tomhle centru, kde mají mnohem lepší šanci, že ten porod bude v pořádku a bez komplikací. A mi přišlo taky skvělý, že člověk v tísni edukuje ty místní dobrovolníky, který potom chodí do těch vesnic a edukují ty maminky nastávající, aby rodili v tom centru, protože je tady strašně vysoká úmrtnost při porodu, jak maminky, tak miminka. Tady je dostatečný zážitek, houska se sýrem. Můžeš si na to dát ještě luštěninovou pochou. Je to moc dobrý, děkuji. Která není moc dobrá, ale nemáme na výběr. Tady u silnice prodávají ryby a zajímavé je, že oni jsou jako sušený a vy to pak znova uvaříte. Tady takhle na dálnici. Tak tady si koupili. V celém dně jsme úplně vyřízený a jediný na co mi chutí je kola. Kola pro všechny. No a my jsme ještě vymysleli, že si necháme tady ušít nějaký věci, tak já si nechám ušít sukni. Takže teď jdeme sehnat látku a ještě ke švadleně. Jsme jak celý už mudlaný. Těmhle látkám se v Zambii říká chitenge, seženete to cca za 50 kvača, což přepočtuje 100 korun. Já jsem nechala ušít sukně dvě, jednu pro sebe a jednu vám do soutěže, ale to jsem ještě nevěděla, že potom si ušiju ještě jednu. Krásný je, že Wendy byla součástí projektu jedné české organizace, která tady školila ženy a muže na různý povolání a Wendy zrovna byla na krejčovou. Je vyškolená, vydělá si peníze, zvedne se úroveň jejího života a já jsem ráda, že koupí jsem jí mohla takhle podpořit. Tak a dneska jsme vyrazili se podívat na bioplynárny. Tohle už je rodina, která díky projektu bioplynárnu má, stará se o ní a využívá ji každý den.
Uvidíte, že tam bylo hodně dětí a to nejsou všechny děti týhletý paní, ale tím, jak jsou tam hodně komunitní, tak ty děti se tak míchají a já vždycky měla hrozný problém rozluštit, kdo ke komu patří. Jak to funguje, prosím? Funguje to tak, že se sbírají se pražské výkaly, které se dají do tohohle prostoru, smíchají se s vodou, tak se to zamíchá. Uh-huh. Pak se tady otevře ten otvor a všechno to sjede dolů. Tam pod zemí je taková obrovská kopule, kde to vlastně fermentuje a tam se vytváří ten plyn a z toho pak vede trubka až do kuchyně ke sporáku. Mm-hmm. A tamhle vzadu potom z toho vytejká kejda, která se dá používat jako hnojivo na zahrádku. Biohnojivo. Biohnojivo. Hnojivo v biokvalitě. Tady si prosím vás nemyslete, že si hraju na princeznu, ale mě se na tu sukni namotaly nějaký bodláky, který strašně bolely a nemohla jsem přijít na to, kde jsou. 3, 2, 1. A tady jsou dvě. Tak takhle všichni společně jdeme pro výkaly krav. My jsme se podívali, jak to funguje. Ty jsou až tamhle vzadu. Tak tady do toho kanistru se to dá, ale mě zaujalo něco jiného. Podívejte se, které mají krásný telátko. Ahoj. No, decaky. Mně jsou ty zvířata, to je takový drsný. Ale jsou krásný. Tenhle chlapeček byl hrozně správný, protože chtěl taky sbírat. On celou dobu furt chodil za tím tatínkem jak vocásek a furt chtěl dělat to, co dělal tatínek. Tak mi to přišlo hrozně roztomilý. Tady můžete krásně vidět, kolik lidí se s náma šlo podívat na to, jak se sbírají výkaly. Teď se tady staví na fotku. Kdo mě sleduje na Instagramu, tak moc dobře ví, jak jsem řešila, co těm dětem a těm lidem tam přivíz za dárky. A Instagram můžu říct, že se osvědčil a byl to nejlepší nápad, co mě kdy napad. Ono totiž většinou ty lidi ani nevědí, jak vypadají, protože tam nemají zrcadla, takže měl vždycky hroznou radost a smáli se. Podívej se, jak vypadáš a ty, jak vypadáš. No klasika. Teď jsme u druhé rodiny a to už je taková bohatší teda, protože mají auto, nemají hliněný domek, ale mají ho normálně postavený. A je to tady takový jako hezčí. Mají i pejska, slepice, 32 krav, takže ty už jsou na tom líp. I když vlastně, když si to vemete, tak jakoby nejsou, ale jsou. Tak takhle tady tahá kočičku. To je asi taky důležitý říct, že bioplynárny se dávaly rodinám, který už jsou na tom líp, mají krávy, můžou se o ně starat, což znamená, že mají ty exkrementy a můžou si z toho tvořit ten plyn. Je vtipný, že doma, jako v Čechách, děti vozí kočárky. Já, tady někdo chce být v záběru. A tady mají ty šátky. No, pojď se podívat. Ty nosí jakhle šátky s těma kočičkami. Ale taky se jde podívat. Teď se půjdeme podívat na to zemědělství. Člověk v tísni tady rozdával sazenice, učil farmáře, jak efektivně sázet, aby měli větší úrodu a mohli z toho mít potom peníze. Tohodle pána si možná pamatujete z mýho Instagramu, protože to je ten pán, prosím vás, který vypěstoval ty největší cibule, co jsem kdy viděla. A taky z toho měl dost velkou radost. Tady pěstou cibuly, tady jsou lilky a tady jsou malé a tam vzadu už mají veliký. Tady mají mrkev, já jsem přesně říkala, že by tady mohli pěstovat mrkev. A cibule, pojďte se, jak to tady mají hezky zařádkovaný. Martino, jaký to je vidět výsledky své práce? Je to nádherný. Tohle byl pád do díry. Jsi mají, no problém. Okej. Okay. The monkey nuts. Mm. What is it's now Barbara. All harvested, yeah? Yes. A tady mě zas něco štíplo. Co, Nikčo, co říkáš na zahrádku? Je to krásný, já jsem dlouho neviděla růst takhle cibule. Až tady v Africe. Podívejte, jak se na vás furt ty děti smějou, to mě stejně na té Africe úplně dostalo asi nejvíc. Pokud jste někdy přes skutečný dárek koupili slepice, tak se můžete tady v přímém přenosu podívat, jaký rodině jste udělali radost. Tady jsme našim příjemcům pomoci dali slepice a kohouty a naučili jsme je, že si mají postavit takový domeček, aby je měli kde chovat.
Poskytli jsme jim takové malé zařízení na vodu, aby ty kuřata měly z čeho pít a naučili jsme je, že je taky musí krmit, že kuřata se jen tak sami od sebe nekrmí. Takže teďka už jim kladou vejce a budou mít víc kuřat a budou mít i vejce na jídlo. Ježiši, mám za to kouta. Rodinka se nám chtěla pochlubit, kolik kuřat už vychovali, jaký vajíčka mají a podívejte se, jak ty děti se třeba vůbec nebojí těch slepec. Já jako malá jsem se šíleně bala, že mě poklovou. Ale teď už jsem samozřejmě starší, takže ze slepic strach nemám a pochovala jsem si ji. Koukejte, to je další hračka tady, že máte kolo, přiděláte tam provázek a takhle poháníte. Tohle mi přišlo strašně smutný, protože Terka loni dělala s touhle paní rozhovor. Ona měla dvě malý dvojčata a letos jsme přijeli a ona nám řekla, že ty dvojčata umřely. Bohužel ta zdravotnická péče tady je fakt špatná. Tak to je jedna sukně a tady mám druhou sukni. Tak vy jste si schválili, já jsem se ještě teda neviděla pořádně, a vy jste si schválili modrou, takže do soutěže dáme modrou, já se nechám bubnovou. Tak a tady vypadá autobusák, to trošku jiný, no. Zlatý černák. Tržiště v Mongu, najdete tam všechno, co si představíte pod tržištěm, takže tam vaří jídlo, nebo si můžete koupit potraviny jako vajíčka, ovoce, zeleninu, taky jsou tam švadleny. Tohle je něco jako u nás sekáč, nebo spíše to jako klasický sekáč, takže použitý oblečení a hodně tady v tom nakupuju, protože to je za pár kvača a je to docela i zachovalý. Už se blížíme k další švadleně, můžete se podívat, že ty čitenge, ty látky jsou fakt nádherný, jenom vždycky si říkám, že teď se mi to líbí, protože jsem v Africe, ale co až budu v Praze. Vyrazili jsme se podívat taky do přístavu, protože tady by měly být nějaký obchůdky se suvenýrama a je to tady teda hodně, hodně rozbořený. How are you? Tak ty jsou dostavený. Já jsem tady nakoupila jako suvenýry nějaký vařečky a ten pán byl moc milej, takže jsem jich vzala asi 13, prosím vás. Ty jsi malá hezká kočička. Já jsem vám měla rybičku, to teďka odpočívá. Já si už nesu moji novou sukni, která je úplně boží, jsem z toho fakt mega nadšená. No a dneska máme poslední den v Mongu, právě pracovník z Člověka v tísni, který je z Indie. Dneska vaří indický, tak jsem na to mega zvedá, protože Indie mám hrozně ráda. Se podívám. Hello. Hi, Nicola. How are you? How are you? Good, good. We are really excited about your food. Oh, thank really. You. Šup do autobusu vzhůru do Livingstonu, což je úplně diametrálně odlišná tvář Afriky, než jsem teď zažila. Musím se teda přiznat, že to neustálý cestování autobusem, jsem měla úplně rozsezený zadek a hlavně jak nejsou klimatizovaný ty autobusy, tak je v tom dost často hic. No tak asi po 80 hodinách v autobuse už jsme v Livingstonu a jdeme, už teda zapadá slunce, jo, ale my se jdeme hledat ubytko. Teda my už máme najítý, ale jdeme se ubytovat. Tak, je to hezký. Jsem se dneska teda namalovala, protože jsme v Livingstonu a tady je to hodně takový... Už ne tolik africký, spíše tady hodně Američanů. A jdeme dneska na Viktoriny vodopády, na což se teda mega těším, protože jsem to vždycky viděla jenom na obrázku, ale ono na té straně, na té zambijské, tak není tam tolik vody, ale my půjdeme na tu zimbabskou. Takže navštívím dvě země za tenhle výlet a tam by mělo být hodně vody a hlavně tam je vždycky duha a vypadá to božské. Já jsem se včera koukala na Instagramu na fotky a hrozně se na to těším. No a zítra bychom měli jít na safari, pak na Sunset Cruise, lodičkou, tak ještě večer je Independent Day, no a já si tamhle už suším sukni u okna, abych měla nějakou hezkou tady. Já jsem vám chtěla říct, že už nejsme v Zambii, ale jsme teď v Zimbabwe, protože jsme přešli hranice na Viktoriny vodopády. Hello. A jdem se na ně podívat, tak vám to určitě ukážu. Těším se moc. Ještě důležitá informace, vstup stojí $30 pro jednoho. Děti jsou za půlku a pokud jste Zimbabwan, tak za 7. Což asi nikdo není ode mě tady z kanálu. Jako pane bože, to je naprosto nádherný. Je to tady všude úplně boží, miluju to a jdeme teď najít nějaký hezký spot na fotku, ale ona hlavně by tady měla být duha, ale asi až kolem druhý. Tady takhle je voda, hrozně tady prší a je to super. Možná vám přijde moje reakce přehnaná, ale já jsem fakt nikdy vodopády neviděla a hned na poprvé vidět něco takhle neskutečně krásného, to si neumíte představit. Tak to
tenhle důvod, proč jsme šli na tu zimbabskou část, protože tohle jsou vodopády na zambijské části a tohle na tý zimbabský. Zimbabský. Všude je strašně opic a nejdřív si říkáte, je, ty jsou roztomilí, ale oni jsou fakt neskutečně drzí. A navíc jsem pak zjistila, že mají vzteklinu, takže jsem vůči nim získala takový jako respekt trošku. A kolem 15:00 se nám naskytnul pohled na tohle a já myslím, že není co dodat, protože vodopády, duha, já nevím, co byste si chtěli hezčího představovat. Já milu adrenalin, milu volný pad, ale když jsem viděla tuhle houpačku, tak jsem říkala, že v životě bych na to nepáchla. Jak koukáte, tamhle je... To je stres z okýnka. Slon. No ale to je jich hodně, že? Ježiši Kriste, já se zbládním. Tak to je nejbožejší věc, to je zombie. Druhý den jsme vyrazili na safari, což si myslím po vodopádech je tady v Livingstonu asi nejčastější aktivita. Zastavili jsme teď u řeky. Nějaký zvířata už jsme teda viděli. Viděli jsme prasata, takový pakoně, ale nic jako úplně velkýho, z dálky úplně zebry, ale my jsme jesterku viděli včera líp. No ale těším se, jestli uvidíme ještě slona, žirafu anebo nosorožce. No tak snad něco takového toho velkého, že si řeknu wow, to je hustý. A jezdíme takovýmhle vozítkem. No a teď jsme tady u té řeky a on sice říká, že moc krokodýly tady nejsou, ale já to riskovat rozhodně nebudu. Nejkrásnější baobab jak z Malého prince. Tak právě se jdem podívat na nosorožce. Těšíme moc. Je to nosorožec bílej, který je hodně ohrožený a byly fakt nádherný. V Livingstonu jsme se taky šli podívat do muzea a co mě tam asi šokovalo nejvíc bylo to, že tam ukazovali, jak dřív žili. Jenomže my na těch vesnicích jsme viděli, že tam takhle žijou doteďka, tak mi to přišlo trošku absurdní. Tak kvůli tomuhle jsme sem šli. To je Emil Holub. Pokud byste se o Emilovi chtěli něco dozvědět, tak se ptejte Terky, protože podle mě ví o něm úplně, ale úplně všechno. Na Den nezávislosti jsme vyrazili na Sunset Cruise, to jezdíte při západu slunce na lodičce, kolem jsou krokodýly, hroši, no prostě idylka, jsou tam drinky, nějaký jídlo. Sukně musím se přiznat, měla teda úspěch. Thank you. Ale vlastně mi to přišlo docela absurdní, že turisti si jdou tady na Sunset Cruise, přitom lidi na těch vesnicích, co jsme viděli, nemají ani co jíst. Tak mi to přijde takový divný, no. Jako už ho táhne ke břehu. Ono to nejde asi úplně vidět, ale vzadu jsou sloni a koupaly se, bylo to úplně nádherný, protože tam byly i mláďátka a prostě krásný zakončení jízdy. A to už je konec dnešního vlogu. Já strašně moc děkuju Člověku v tísni, že jsem díky němu mohla poznat skutečnou Afriku. Hned po návratu jsem se přidala do klubu Přátel Člověka v tísni, protože vidím, že to má smysl. Já jsem se totiž myslela, že přispívám na charity dostatečně, ale po tomhle zážitku vím, že můžu daleko víc. Doufám, že se mi podařilo přinést aspoň trochu té atmosféry do videa a ukázat vám Zambii jako takovou. Obdivuju všechny lidi, kterým nejsou ostatní lhostejný a pomáhají. Pokud se vám video líbilo, budu hrozně moc ráda za sdílení nebo komentář. Mějte se krásně a pomáhejme. Má to smysl.